dámy a pánové, a opět to bude mládí versus zkušenost. Tak uvidíme, jak to dopadne tentokrát. Dovolte mi, abych pozval prvního boxera, kterému pro tento duel bude patřit červený roh. Dámy a pánové, přichází René Molík! Prvního borce máme tedy v ringu, a tak pojďme pozvat jeho soupeře, kterému logicky bude v tomto duelu patřit roh modrý. Dámy a pánové, Miloš Beránek! Začínají připravovat na vzájemný souboj, který vypukne za malý okamžik. Znovu ještě předtím krátká vizitka, dámy a pánové. Červený roh, borec, jehož bilance je sice záporná, ale myslím si, že si připsal zajímavé skalpy ve své kariéře. Například vítězství v Lucerně, kde porazil Vladimíra Rokyho Říhu. Je mu 27 let, je z Berouna a jestli se nepletu, pozítří slaví narozeniny. Takže si myslím, že by si dneska rád nadělil sám sobě vítězný dárek. Uvidíme, jak to dopadne. 3 vítězství, 200 let KO, 9 porážek a 1 remíza. Dámy a pánové, René Molík! No a proti němu v modrém rohu další Brňák dnes večer, teprve 19-letý, to znamená skutečně mládí, které jsem sliboval. Nicméně v amatérských časech už stihl spoustu úspěchů, například pětinásobný držitel titulu mistra České republiky a hlavně je to naděje českého boxu, na kterou se také dnes večer těšíme. Jeden zápas, jedno vítězství. Dámy a pánové, Miloš Baran Beránek! Slyšel jsem i fanklub tady po mé pravici, tak doufám, že to bude mít opět skvělou atmosféru. Ringovým rozhodčím je pan Roman Rusňák a před náma opět souboj, který byl vypsán na 4x3 minuty. Takže pánové, je to vaše, ring volný a dámy a pánové, vy se hezky bavte. Tak v tomto utkání bude mít určitě Miloš Beránek velkou podporu hlediště. Takže souboj ve střední váze, Miloš Beránek. Červených trenýrkách a René Molík na druhé straně v trenýrkách černých. Jdeme na to. Souboj na 4 kola. Miloš Beránek v otočeném gardu. A musí trošku z ústupu bojovat, protože René Molík od začátku jede nátlakově. No, ale vidět, že Miloš Beránek ve svém druhém profesionálním zápase rozhodně nestrácí hlavu a pěkně kontruje. Teď to byla pěkná kombinace. Okamžitě odezva z hlediště. No tak zatím René Molík hodně útočný, ale Miloš Beránek tam trefuje v kontrech nebo i v těch vstřícných úderech solidní rány. Bylo řečeno, velmi zkušený amatérský boxer, nebo boxer s velkou, dlouhou amatérskou dráhou, úspěšnou hlavně, a teď převzal na chvíli iniciativu a jede pěkně ty kombinace v otočeném gardu. No, teď se tam trefil René Molík, ale okamžitě inkasoval další údery. To je velká přednost Miloše Beránka, že opravdu při útoku soupeře umí kontrolovat.
Teď jde rovnou střícný úder, jemu se takto zabalí a většinou pak přebírá tu iniciativu. Teď si dovolil dát ruce dolů a pěkný úder na střed z pravačky. Pěkně, znovu pravý hák. Miloš si věří, možná to je trochu i tou podporou v hledišti, že občas opravdu demonstrativně dává ruce dolů. Je potřeba být sebevědomý, ale zároveň soustředěný na zápas. Ale pravda, že Miloš dokázal vlastně zastavit ten útoční postup před Reného Molíka. Teď už je to on, kdo tak trochu vede ten zápas. Tečel levačkou. Hezký spodek. A znovu krásný úhyb ještě s pravým hákem. Tím Miloš prokazuje velký přehled těch výměnách. Na to, že je to 19-letý kluk. No a je, že prostě ty zkušenosti z amatérského ringu. Přesně tak, to musím jenom souhlasit. Víc jak stovka amatérských zápasů a on si víceméně do profi chodí jenom odskočit, protože těch zápasů v amatérech je teďko málo, ale je to velký talent. Miloš krouží hodně kolem Reného a teď převzal iniciativu. No opět další vstřícné údery. Vidíte, jak dobře sleduje soupeře, nejde nic bez hlavě. Já jsem se teď trošku zasek a odmlčel, protože mě baví koukat na Miloše, jak boxuje. Ne, opravdu je to takové, boxuje s chutí. S takovou energií, pohybuje se dobře, má dobrou dynamiku, taktiku, je to opravdu, jak říkáš, velmi dobře se na to dívá. Baví přední, zadní. Opět tam šel vlastně vstřícně.
René tam si se teď nasypal asi 5-6 úderů, ale všechno do krytu. Přijde údery. To je Miloš něco, refuje. Co Miloš velmi dobře ovládá. Je to stále ta dobrá práce s tou vzdáleností a s tím přehledem, který má. Opravdu, jak si už jednou zmínil, v 19 letech velmi vyzrálý výkon. Nejenom po taktické stránce, ale po tom přehledu a odhadu vzdáleností a načasování úderů. No, dvě kola za námi, dvě kola jasně pro Miloše Beránka. Tu velkou přednost Miloše Beránka, kdy vlastně uhnul René Moliče do prázdna a Miloš Beránek ho trefil dvěma, sice ne úplně tak silnými údery, ale jsou to prostě trefy. A je to takto velmi často. Ukrytu. Krátko byl Miloš Beránek zabalený. Tam prosadil René Molík úderem na střed. Chudák René, no. Takhle zkušený boxer a zatím je školený. Pěkné údery. Miloš Beránek si vysloveně užívá ten zápas, jako by si hrál s těmi údery, jde na jednu stranu, dá úder z druhé strany. Krásně to. Výborný výkon zatím. Přesně to jsem měl na mysli. Teď to bylo i ze zadu. Na druhou stranu nikde v pravidlech zakázaný není úder za zády. Hodně teď tlačí René, ale jde tam i hodně odkrytej, aby si zase nenaběh. Naběh si René, opět to Miloš Beránek zvládá z toho ústupu trafovat soupeře. Thank you.
klíč roztrhnout a... Chráníš dole? Myslím, že Reného, je to tak. Trošku se mu to hodí, to si budeme povídat. Bojuje se opravdu do poslední chvíle tohoto utkání. Obrovské nasazení na obou stranách. Teď tam přišly techniky trochu z jiného bojového sportu. Hodně, hodně si to užíváme, Loš. Tak, no tak, teď Miloš přivítal Reného obrovským levým hákem a je z toho no, parádní bitva. René drží. Ještě to René Molík zkouší. Všechna čest jeho útočné snaze, protože často si nabíhá, ale i tak ho to zatím neodrazuje a stále se snaží na znovu minul a znova krásně trefil. Velký přehled té vzdálenosti. René tlačí, bojuje, tohleto kolo je aktivnější, ale prostě Miloš to trefuje. A čistě trefuje. Ale je vidět, že už taky máte radost. Však to bylo také vynikající tempo. Za sebou. A za mě Miloš Beránek předvedl nejen... Pořádná bitva to byla a mají teda pravdu. Bitva s pořadovým číslem 7 tady na Safe Boxing 2 v Clarion Congress Hotelu v Ústí nad Labem. Nicméně u všech třech rozhodčích nakonec v tomto duelu vítězí Miloš Banán Beránek! Takže samozřejmě velmi očekávané vítězství a hlavně vynikající výkon od Miloše Beránka. Pánové, děkujeme oběma a také poprvé dnes večer v ringu vítám i komentátora boxu, kterým je Tonda Vavrda. Tondo, hezký večer.